Zdravím vás, tady je Freak, kdo jiný, a chtěl bych vám udělat takový menší review o hře, která se jmenuje The Basement Collection. Je to kolekce od tvůrců Super Meat Boy, vlastně od toho tvůrce Macmillan, nebo jak se jmenuje, jo, tam je zrovna napsaný, Edmund Macmillan, a tu hru tvoří je 9 jeho nejlepších her, myslím, teda jsme to psali, a tuto pěknou jsem koupil za 3 eura a zahrajeme si nějakou z nich, má to, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, a to se vlastně nepočítá, takže 9, jo, je jich tam, takže začneme třeba s Super Meat Boyem, nebo Meat Boyem, ne, co to je, ale zkoušel jsem zatím toho Meat Boye a nevypadá to jak ten Meat Boy, prostě to tak nevypadá, koukněte na něho, ta grafika, jo, ale prostě mi to nepřipadá jako Meat Boy. Vidíte to menu? To je takový... Menu se mi zdá být pěkně odfláklý. Forest... Co tam mám ještě? Ale vypadá to, že levely tu jsou všechny. A jich mám pět, takže zkusíme tenhle. Ježišmarja. To se hýbe, pane bože, jsem nečekal. Jeď, jeď, jeď. Ale... Omlám se. Za úmrtí. Ok, hobluj, Meat Boy, hobluj, hobluj, ty blbeček, fuck. Tyhle, proč si jíždíš furt? Tak, nádherně, jde ti to super, Meat Boy, makej. Ne. Tak, tak, pár si jich zahrajeme, ale pak se podíváme na další hru. Ale, jo dobrý, tam už se to nahybe, kurvňa. Mám si blbej space, nebo nevím. Možná se teda ovládají ovláč, což by bylo lehčí, samozřejmě. Můžu to vyzkoušet, levo completed. Toto se nahybe, tak zkusíme ovládač, který mám hned tady u sebe. Ovládač nefunguje, škoda. Teď musíme odpornou klávesnicí to ovládat. Ale ne, nehraje se to jak Meat Boy. Trošku jo. Dneska musím... Co to bylo? Mě zabilo nějaká kravina. Ten level bude poslední, pak se podíváme na další pytle. Pak se podíváme na další hru. Ty vole, koně. Ano, reaguje jako Meat Boy. Tomu musím nechat. Je to od Macmillana, určitě, doufám. Stalo to jenom 3 eura, je tam 9 her, tak proč ne? Tak nic, skončíme. Už na to nemám nervy na Meat Boye. Meat Boye je přece jen taková trošku stresovější hra. Pojďme se na... Coil. Aha, to už byla líp tohle. Edmund Millen. Coil, co máme dělat? To si mi zapala stránka, to jsem nechtěl. Justin Herko Coil for... Proč mi se furt zapínají stránky? Asi do tohohle mám něco? Space, ne. Já nevím, co se děje. When she awoke from the coil, time didn't wait for her. It's just watch her whimper as it crashed her ego, cracking her just enough to reach inside. Dobře. Chápu. Nechápu. Nic se neděje. No, se pojďám pak. Ano, jsem si jistý. Coil, jdi do prdele. To je odporný jméno. Ale zkusíme. Ok. Start. New game. Přeskočíme. Zvládá myší. Je to indie hra, takže... Teda... To už aj Binding of Isaac vypadá líp. To je takový
Divný. Tak. Co děláš? Oh, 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 oh. Tak, hezky. Takže to nedošáhneš, blbečku. Jedu, obluj! To mě zranilo, já si srandu. Jedu. Sto... Noci lidi. Ty tě zraňuje, děláš si srandu? Já ho zabiju s takovou. Tak, pokračuj. To je zajímavá hra to. Dobře. A teď jsem mu něco udělal. On se topí. On se topí. On se topí. Ale bože, co to je za hru? Kdyby tohle hrál? Já teda ne. Těch svých 3 eur lituju. Ne, ještě ne. Ještě nevím, co těch dalších her. 9. Dalších spíš. 7 her. Vy mě jedno, že hraš EPV Reload, bubečku. Bom. Čakalaka, bum. Jeď. Kam už mám jít vůbec? To vůbec nevím. To je hrůza. Tak. Tam to dej, říkám. Co koukáš? Odvech chňápnu. Tak, hezky. Pojď, obluj. Ah, zajímavý. Exit. Teď se pojáme na... Nechci hrát. Zapomněl takhle. Or Aether asi, Aether. How is li to chápu dobře. Vlastně je to Akmek Milena, protože toto je stejný jako v Binding of Isaac. Co tohle? To jsou asi jenom takové rychlovky, já se nedivím, protože Meat Boy teďka stojí nějak 10 euro a to stálo dohromady 3 euro, je tam ještě 9 těch, to jsou asi jen takový lehčí napodobeniny, si myslím. A už asi zřejmě hraju, ale já nevím, co mám dělat, pro Bůh. Aha, takhle se chodí. Ještě něco umím. Neříkej, že můžu furt jenom chodit dokola. Malovaný to je pěkně, to jim musím nechat, ale co mám pro Bůh dělat? Teď klikám, jak klikám. Umím jenom skákat a to je zřejmě vše. Chvilku. Ne. Exist. Ty vado, ta hru. Dáme si teďka tebe. Time. Já tam vidím fuck. Play. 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 Říkám play. Stipido. Create start. A switch lingers. Aha. Toto vypadá slibně tady ta hra. Co mi líbí. Něco jak Meat Boy. Hup. Op.
Jo. To taky za menší lag. Ježišmarja, já se furt zabijím, ta hrůza. Tato hra je asi nevím, jestli je populární, ale mohla by být. Ale je to cucná, ta hrůza. Ježišmarja, co je tohle. Aha, dobrý, no. Dobrý, toto se mi líbí. Víš, co dělá za ksichty, vidíte ho, pane bože. Taky on je to tam. Dobrý. To mě zabije, jo. Je trapný. Ty jo, to mě taky zabije. No, dobrý. Toto je dobrá hra. Není špatný. Co máme dál? Spewer. Asi, nevím. Vypadá něco z Meat Boy. Teda, jo, ne. Z Binding of Isaac. Pane bože, co to je? Teda šaková skákačka. Complete. Ty jo, těch levů tam je dost. Tenhle. To mě spíš zabije, že jo? Třetí. Třeba tohle. Nevím. Prostě voda. Tohle vypadá pěkně, abych řekl. Hold the mouse button. Aha. On úplně zvrací, vidíte to. To fakt hnusně. To jsem asi přehnal. Dobrý, jdem dál. Co toto? Dobrý. Pane Brčku. To je hrůza. To je odporný. Ale odvrací, kromě vidí za to. Úplně. Dead. Not big surprise. Super rodina. Jsem tam. Tetrapak. Tam zvracíš. To hova de fakt. No, vrhneme se na poslední hru, což je Grim Matter. Start. Normal. Jo, start. Asi boost, já nevím, co mám dělat. Ty vole. Co je? Jo, já musím killit. Pojďte. Oh.
Triple. Oh, tak to už jarno. To bude. Achievement unlocked, bitches. There can be only one. Jen, tyhle trvá. Jo. Což ty? To je v mozku. To je strašně frustrující, já se nemůžu trefit. Dobrý. Konec. Tak jsme se podívali na všechny, jak to odemknu tady ty další. Locked. No. Nic moc. Za 3 eura, proč ne? Pěkný to je. Nevypadá to špatně, ten Meat Boy mě trošku zklamal, ale jinak je to pěkný. Naschle příště. Jediný, co můžu říct už.